Máme to asi puštěné, pevně věřím a doufám, že ve správný čas posloucháte a díváte se na tu správnou televizi. Malá velká televize pro vás, MVTV, malé velké rozhovory. A dnes tady máme velmi příjemného hosta, kterého představím hned poté, co vám řeknu, že televize MVTV a malé velké rozhovory sledujete díky firmě Petainer a také musím připomenout firmu Abidos. Děkujeme za podporu a teď už vzhůru k našemu hostu. Naším hostem je Jan Hála. Vy jste představitel jediný v České republice, nebo jste výhradně představitelem pro, jak bych to nazval, Master Defense System. To je nějaká společnost nebo to je nějaké bojové umění? Jak byste to charakterizoval? Tak v první řadě vás pozdravím, vás i diváky. Malinko mikrofon blíž. Na rovinu řeknu, není to ani společnost, ani systém úplně nějaký globální. Je to zaměřený opravdu na výuku civilistů, aby se uměli bránit. Mm-hmm. Takže je to celosvětově? Je to celosvětově, už teď nějakou dobu se vyučuje i v Americe a v Jižní Koreji, což jsme byli strašně překvapení, že i v Jižní Koreji o nás měli zájem, takže jsme potěšeni. Je to víceméně i z toho důvodu, že využíváme i východních filozofií a východních bojových umění. Mm-hmm. Vlastně Master Defense System založil Fred Master z Belgie, který začínal. Ano, tady ho máme hezky vidět, ano, s Jean-Claude Van Dammem. U toho se zastavíme. Vy jste říkal, že ho znáte osobně a říkal jste mi ještě před vysíláním, že on se tímto systémem ochrany civilních osob, jestli tomu správně rozumím, nebo takovým tím defense systémem obraným zabývá dlouhé roky a má praxi velikou, protože on dělá Jean-Claude Van Dammovi ochranku, že jo? Samozřejmě nejenom Van Dammovi, ale třeba dělal ochranku i 50 Centovi, Dalai Lámovi a tak dále. Aha. Takže si ho zvou známý osobnosti na to, aby jim zajišťoval tu bezpečí, když jsou někde ve Francii nebo v Belgii, odkud Fred Master pochází. A jsou s ním velice spokojený. Fred Master je můj blízký přítel, je to úžasný člověk, strašně skromný člověk i přes to všechno, co dokázal v tom životě. A těším se, že jednou Jean-Claude Van Damme potkám osobně, protože navštěvuje naše dojo v Belgii. A je to úžasný člověk. Mm-hmm. Jak jste se vůbec k tomuto tématu nebo k tomuto obranému systému dostal? Dělal jste někdy nějaká jiná bojová umění? Jistě, já jsem začínal s bojovým uměním víceméně v 9 letech, kde jsem začal s karate, který jsem dělal asi 13 let. Pak jsem zjistil, že karate je krásná věc, můžete vyhrávat závody, ale tím, že tam není tvrdost, není tam nějaký kontakt, tak jsem dostal po čuně, jak se říká lidově. I přesto, že jsem dostal nějaký výsledků, tak jsem říkal, ajaj, to je problém, musíme přitvrdit. Tak jsem začal jezdit do Prahy k Petru Macháčkovi, velice úspěšný instruktor thajského boxu a MMA. Je to vlastně otec MMA tady v Čechách. Tak jsem jezdil k němu na tréninky, který mi dali strašně moc, nejenom to umět dát ránu, ale dostat ránu. Mm-hmm. No, to je strašně důležité. Což je strašně důležitý. Ta cesta vlastně asi přes různá bojová umění k tomuto systému, který jste k nám přišel propagovat, je to hodně rozdílné, protože tento váš systém je, co jsem pochopil i ze zákona, nejvíce soustředěný na obranu jako takovou. To znamená na obranu i lidí, obyčejných lidí, kteří se třeba opravdu vůbec neumí bránit. Tak, je to krásně řečený, protože víceméně to jsem jmenoval karate, thajský box, aikido, tohle všechno je sport. To všechno je sport, má nějaké pravidla a nějaké zákonitosti. Master Defense System je od sportu hodně daleko. Není tam zapotřebí fyzičky, jo, což je sice super, je dobrý se umí hejbat, něco vydržet, ale my na ulici nemůžeme fajtovat. Ano, jo. To je pravda. A tam na to ten prostor není a sáhneme si do svědomí, že jo? Kdo z nás má dneska fyzičku, když musíme chodit do práce a tohle. No vás typu, že vy jo. Jsem silný astmatik, takže moc nenaběhám, když se snažím teďko. Ale jde o to, že náš boj nebo vlastně naše obrana tak trvá 3-5 vteřin a je konec. Jo? To znamená, že musí být co nejefektivnější, co nejúčelnější. Musí být nejefektivnější, nejrychlejší. Ano. Jak říká Fred Master krásně, naše techniky musí být v prvním řadě přesný, ano. Za druhý rychlý, ano. Až v poslední řadě silný.
Tady máme další záběr, tady vy trénujete někoho a tady se jako smějete, tak ono vypadá jako, že to bude nějaká legrace. My se na tom tréninku vždycky strašně rádi zasmějeme, ano. No, protože naše tréninky já je nesmí mít upjatý, nejsme v kimonu, nemáme na sobě žádný oblečení, byť máme na sobě víceméně takzvaně firmní trička, je to pro tak, aby se ti lidi cítili na tom tréninku. Ale chceme se zasmát a občas tam jsou taky kolize, že je to opravdu legrační, i přesto, že odcházíme z tréninku s tím, že máme modřiny občas a občas trošku natržený rét nebo tak. Zeptám se vás, kde trénujete, kde máte vůbec sídlo? Vy jste zástupce pro Českou republiku, ale... Tak. Já jsem oficiální zástupce, hlavní instruktor pro Českou republiku, ale zatím máme sídlo v Karlových Varech a tam to chci i udržet. Byť mám za úkol otvírat další školy po celé republice, ale v těch Karlových Varech sídlíme v objektu Sport Studio Prima. Jsme tam v plném podlím patře, kde vlastně sídlí Karate Klub Tigr. Ano. Takže jsme u nich v dojo. Je to super tělocvičná a tam se vám krásně cvičí. Jako přes leto teda cvičíme venku na Rolavě, takže kdo bude mít chuť, není problém si sám přijít zacvičit každou středu o 7 hodin večer. Je to sranda a zábava tam. Škoda, že nejsem v překrásném městě Karlovy Vary, ale televize internetová MVTV vysílá po celém Karlovarském kraji a dnešním hostem je Jan Hala. My se bavíme o Master Defense System. Podíváme se společně na další fotku. Ano. To je jako, to vypadá jako výhružně trošku. Tady to je takzvaná vůdčí fotka. Fred Mastro si ji jen tak s každým neudělá, takže jsem hrdý na to, že jsem byl pozván k téhle fotce. Je to vlčí fotka, kde vlastně Fred Mastro jako alfa naší smečky mi dává jasně najevo to, že mám rozesívat vlastně tu jeho školu a to jeho umění dál ve světě. Mm-hmm. V čem především spočívá ta jeho škola? Zkuste to stručně charakterizovat. My jsme se bavili o tom, že to je nějaká směs různých bojových umění, ale jde především o to, civilní osobu, která není zvyklá na boj, není zvyklá na nebezpečí, aby se uměla v daném momentu, v dané chvíli ubránit sebe a svou rodinu. To je to, co pan Mastro propaguje, přesně co propagujete tak. Vy v České republice. Když sledujeme vývoj bezpečnostní, nejen tady v České republice, ale v celé Evropě, všude, asi je to potřeba. Je to potřeba, bude to potřeba čím dál tím víc. Bohužel doba je špatná, bude ještě horší, to vidíme, ten zestup té agrese. Čím si myslíte, že to je, že roste agrese? Lidi se snaží mezi sebou dohrovat kvůli politice, kvůli věcem, do kterých by se neměli úplně extrémně měšovat. Jsou tu lidi, kteří se nepatří. Když to řeknu, já se do toho nechci nějak hluboce zanořovat, ale prostě když sem přijde cizinec a nerespektuje naše zákony a naše pravidla žití a začne atakovat naše český spolupčany, tak by se měli umět naši český spolupčany bránit. Aspoň základně. Tak, aspoň základně. Vy jste říkal, že se věnujete především té práci těch lidí, kteří vlastně jsou starší, mladí, nezvyklí bojovat, děti, ženy. Pro koho všeho je vaše umění, budeme tomu říkat umění, pro koho je to určeno? Tady na sebe tady křičíte. Opustíme zase. Master Defense System je vlastně určený nebo určený. To ani tak není správný slovo, ale já ho doporučuji úplně všem. Ano. Protože tam vlastně zjistíte, jak funguje tělo. Fungujeme, my pracujeme s anatomí těla, aby jsme viděli, kam udeřit, kam zasáhnout, aby ten útok byl co nejkratší, ale co nejefektivnější, jo. Protože ne vždycky ten člověk je zdatný fyzicky, může mít problém s páteří, může mít špatný koleno, může mít špatný rameno, loket, ale špatně i tak, dejchat, že jo? I tak se můžeme u mě bránit. Jo. Ano. Každý má právo zastat vlastně to zázemí, ochranu té rodiny a svý okolí. Jo. Další otázka která bude směřovat k vám, je o tom, je to tedy učeno pro ženy, děti, slabší lidi, ale... Pro všechny, dobrá. Ale přeci jen, když vyučujete, tak musíte začít asi od toho, že vlastně lidem dáte takový jako návod, kde je ten protivník po stránce fyziognomické nejzranitelnější. Je to tak? Rozumím tomu tak správně? Samozřejmě, na to je pravdu. My dáváme celkově takovou jako
v úvozovkách osnovu, jakým způsobem pokračovat v tom, když graduje to nebezpečný. Tomu se říká časová osa. Jak to poznáte, že graduje nebezpečný? Jak to já poznám? No už to, že ten člověk se začíná hýbat jinak, začíná zvedat hlas, jo, je tam ta agrese v těch očích, už je to tam vidět, už je to cítit, člověk se začne potit, když začíná být agresivní a tohle všechno. Mm-hmm. Tohle všechno je zapotřebí nějakým se vnímat a to, že mi naruší můj osobní prostor, ano, už je průšvih. Jo. Je to důležité to umět přečíst? A není to úplně důležitý, protože pokud já si budu hlídat svůj osobní prostor, mm-hmm, tak to mi bohatě stačí. Jo. Co je váš osobní prostor, nebo můj osobní prostor? Je tak. To... Krásně jste to rozdělil. To je přes ulici? Nebo... Krásně jste to rozdělil. Spousta instruktorů říká, můj osobní prostor je rádius na nataženou ruku. Ano. Já říkám, můj osobní prostor je na nataženou můj nohu. Jo. Ano. Protože pokud já potkám bojovníka a těch je dneska strašně moc, dneska ve stylu Vemoli a tady těch bojovníků, zápasníků MMA se snaží skoro každý dneska učit nějaký bojový umění a umí kopat. Takže pokud já si udělám rádius na nataženou ruku a ten dotyčný mě umí kopnout, tak jsem v čudu. To je pravda. Takže pokud já si udržím rádius kolem sebe na nataženou nohu, tak tam já jsem bezpečí, tam je to všechno v pořádku. Jste-li venku na ulici s rodinou, kde je váš bezpečný rádius? Je to jenom váš rádius, nebo je to bezpečí vašich dětí, vaší rodiny? Možná je ta otázka úplně divná, ale... Není to divná otázka, směřujete naprosto správně, protože já jelikož, a nejenom já, ale každý vlastně chlap by měl to brát tak, že nejslabší článek jsou děti a ta žena. Jo? A řeknu to blbě, ale slabší článek jsou děti než ta žena, protože kolikrát ta žena je schopná uhřovat toho člověka a bránit odsouvá své dítě jako, jo, samice. Jsou to vlčice, umí trhat, ale my musíme brát ten rádius ve středu mezi těma dětma a tou ženou. Jo? Ano. A to, že jsem tam já, OK, já dokážu si jíst nějakou ránu a tohle to všechno, ale já musím obájit to bezpečí hlavně těchto lidí. Podíváme se teď společně s Janem Halou na další obrázek. Tady už máme přímo z vaší tělocvičny záběry. Tak. Pojďme k prvnímu obrázku. Naši diváci to vidí. Tam vás nějaká sličná paní kope, ale to si myslím, že je dost zákeřnej kop jako na to koleno. Já tomu malinko vysvětlím, tohle to byla moje etapa, když jsem nevěděl, kam se přesně zařadit, ještě než jsem poznal Freda Mastra. Tak jsem si drze založil svoji značku systém RBO jako systém reálného boje v obraně. Ano. Dělal jsem semináře, vyučoval jsem, jezdil jsem už tenkrát do školek a tak dále. Čerpali jsme na to dotace, takže už jsme se dostali jako daleko. A tady vlastně vidět, jestli můžu to ukázat, byla moje zástupkyně, to jsem si vytrénoval jako instruktorku. A tadyhle dole vlastně jsou další mý zástupci jako instruktoři. A vyučovali jsme takhle vlastně i ženy. A tady je krásná technika vlastně, jak se žena může bránit tomu, když jí chlap chytne za ruku a nechce jí pustit, aby mohla odejít. No, po tomhle kopu, když se trefí ta žena, tak ta žena odejde úplně v pohodě. Ta žena odejde v pohodě a chlap tam zůstane klečet, jo? V bolestech a v sozách. Jasně, v sozách a možná i poškozenýma vazama. To určitě. Jo? Vy to říkáte tak nadšeně. Mně se vždycky studenti smějou a už to chytám i jinde ve světě na seminářích, že říkají, Honzo, prosím tě, ruce do kapes, už si se zase rozvážně. Jasně, jo. Takže já musím být občas trošku opatrný. Já jak to dělám těch 34 let bojovní, tak už je to takový, že já tam vidím takový ty krásný přidaný hodnoty, kde všude se dá, jako, když to řeknu hloupě, ublížit, ale ono to je hloupý na jednu stranu, na druhou stranu je to strašně důležitý. Ano, pro obranu, pokud je oprávněná, bez pochyby. Když se vrátím, mě ještě teď napadla jedna věc. Když jste dělal toto, proč jste přešel k tomu panu Mastrovi? Tak, já jsem byl trošku zaslepený, ani ne sám sebou, ale tím, co se tady vyučovalo v Čechách. A my jsme všichni tady v Čechách do té doby řešili to, že obrana je o tom, že dám nějaký odstup, nějaký distanc mezi mnou a agresorem, ano, a tím je to vyřešené. A já mám prostor nějak vymyslet další útok nebo protiútok. Nebo utíct a tohle všechno. Ale není to, není to tak vůbec, protože Fred Mastro mi jasně ukázal cestu k tomu, že já udělám distanc mezi mnou a agresorem, ale otevřu tím cestu k té mý rodině, tím mým známým. A to je špatně. Takže jsem musel sklopnit hlavu
a složit ruce a říct, OK, ten chlap má pravdu. A já jsem a v čem je ten rozdíl? Teda co, když teda odrazíte útok ve svém starém systému, čím se ten nový liší, co musíte udělat? A v tom novém systému, v tom systému Master Defense System, tam vlastně jde o to, že my musíme sebrat vítr z plachy hnedka při prvním pohybu, který uděláme. Aha. My jdeme na kontakt, což vlastně žádný jiný systém nedělá, ale my jdeme na úplný kontakt, vlastně skoro rameno na rameno, aby jsme se dotkli toho soupeře úplně a tam si s ním takzvaně pohrajeme a... Lejte, pohrajeme, to znamená, že mu ublížíme, aby nám neubližoval. Tak, ano. Říkám to správně, jo, aby jsme... Fredmaster říká jednu věc krásnou, my nejsme nejlepší sebeobrana, ale my jsme nejbrutálnější sebeobrana. To jsme si tedy pozvali hosta. Ne, asi máte pravdu, ono v dnešní složité době a říkáte správně, že doba je čím dál tím zvláštnější, protože tím, jak spousta lidí si myslí, že si získá respekt násilím, ta doba taková je čím dál tím víc, tak se stává, že zejména pokud těch lidí, kteří si ten respekt chtějí získat, je víc, tak je to problém. Vyučujete tak i třeba to, že byste se dokázal bránit více lidem, nebo je ten útok váš, nebo ta obrana, je také důležitá, aby byla svým způsobem v uvozovkách brutální, aby toho člověka nějak odradila dál? My musíme toho člověka takým způsobem vyřadit z provozu v tu chvíli, ano, aby nemohl pokračovat, aby nemohl být z něj vlastně vracející se útočník. Jo? Takže já, když toho člověka jenom odstrčím, tak v tom člověku se vybudí další agrese ještě větší a jeho útok bude brutálnější a může vytáhnout nůž nebo střelnou zbraň a tam už je ta obrana složitější. A už je to těžký, už je to těžší. Máme tady před sebou další obrázek, já jsem ho našim divákům ukazoval. Tady jste s panem Mástrem, je to tak, a jste na Slovensku. Znamená to, že na Slovensku a v dalších zemích má pan Mástr tyto své školy? Tak, přesně tak. Dá se říct, že... skoro všude po Evropě už dneska jsou zástupci Master Defense System. Na Slovensku byl vlastně Fred Master pozvaný od Jana Takáče, od našeho přítele, který má vlastně stejný stupeň trenéra jako já. Je hlavní instruktor pro Slovensko, správný člověk, dá se s ním komunikovat o všem. My vždycky strašně debatujeme o tom, jestli ta technika je moje správná nebo je správná, protože Fred Master, což je další věc, která se mi líbí, on nám dává směr, on nám dává tu cestu, a říká, ale každý ten stát, každá ta země bude mít malinkou upravení. Svý specifika. Tak, a tam je to zase na nás, na těch hlavních instruktorech, jakým směrem to povedeme. My Češi, ale jsme vždycky byli spíš jako, že to ukecáme, ne? Nebo? Naždíme krásně na další vlnu. Trefil jsem se. Úplně já krásně. Jsem ten správnej lajk, ano. A ta časová osa nám krásně jasně dává, že já v první fázi musím zvolit správnou cestu. Pokud vidím nějaký chuligány, že tam pořvávají a vidím, že jsou opilí nebo svetovaný, tak tam mezi ně nepůjdu, že jo, bez hlavě a radši půjdu jinou ulicí. A další věc je to, že pokud už ten agresor je v mých blízkosti a já jsem třeba potažmo sám, tak je lepší pro mě i přesto, že to dělám taky leta, tak se otočit a utíct. Pokud bych to udechal teda. A až potom v té poslední fázi je tam ten atak, jo, kde to musím zlikvidovat. Já teď poprosím našeho technika, protože bliká červeně kamera. To je správně? Zastavím to? Tam to jede. Kamera je z nás nervózní. Ale tam to jede, to kašle, jeďte dál. Nebo na vás někoho pošleme. Někoho z Master Defense System, jestli nepojedete dál. My jsme všechno hodně. My to vyřešíme nejdřív. Takhle, vrátím se k tomu, že my Češi jsme ti, kteří to hodně jako umíme okecat, umíme o tom hodně mluvit a ženy to umí ukřičet, ale přesto přeze všechno. Můžou se v životě stát situace, kdy člověk za výuku Master Defense System by mohl být hodně vděčný, protože každý z nás se může dostat někdy do situace, kdy nebude úniku a kde vlastně máme jenom jeden pokus. Tak. A teď pojďme k tomu.
Vy jste říkal, že je to fyziognomická záležitost. Jakým způsobem vlastně vašim žákům říkáte, že je nejlepší se začít bránit? To je ten distanc na tu ruku. Jakmile se někdo od vás dostane na distanc ruky nebo nohy, na co se zaměřit? Já vím, že teď jako tady ve studiu to nebudeme předvádět. Tady je málo místa a já už jsem starší pán, aby mě tady banála otloukal, jo? Nejde o věk. Teoreticky. A vždycky řešíme jednu důležitou věc, ano. A v který já se snažím trošku zasahovat do toho chodu Master Defense System. V tom, tady je to krásně vystromé jak vědma. A Fred Master krásně přijímá taky ty moje názory, že pokud takhle krásně rozkopeme nohu, tak útočník nemůže stát a tudíž nemůže útočit. Jo. Takže my likvidujeme hlavně nohy. Já vím, ale když útočník útočí, já vám budu oponovat, jo. Útočník útočí, jak vy ho dokážete kopnout? Musíte být rychlejší, musíte vycítit, že teď přišel ten moment? To nebezpečí vnímáme pohyb těla. Ano. Vnímáme pohyb těla, vnímáme to, že zorničky tomu agresorovi začnou jako kmitat. Jo, ty paruky. Tohle všechno vyučujete u vás, samozřejmě, u Master Defense System? Samozřejmě. To znamená, že u vás se můžu dozvědět i to, která řeč těla už neklamně naznačuje to, že na mě ten dotyčný zaútočí? Tak, samozřejmě. Snažíme se řešit nějakým způsobem i tu psychologii toho boje, protože to je strašně důležitá. To, co přichází, to, že ten agresor začíná, tomu agresoru začíná růst ten adrenalin v tom těle, tohle všechno, jde vypozorovat. Z toho pohybu jiný dech najednou a tohle to všechno. A když vidím, že dá potažmo třeba pravý rameno dozadu, je mi jasný, že už chce atakovat. Aha. A já už na to musím reagovat zavčasu. Rychleji. Zavčasu. Než jí dostanu. Tak. To znamená, tady vy jdete ramenem dozadu a Fred Master vás jemně přesně odstaví. Tak, přesně tak. Lze naučit i to, že vystihnete ten pravý moment? Lze to naučit? My to musíme naučit. Tohle určitě. To je jediná možnost, jak se ubránit. Pokud já, jak my říkáme, zaspím, tak už je pozdě. Už je pozdě. Tak už řeším problém to, že třeba mě ten člověk chytne, začne mě škrtit. Aha. A už je ta obrana složitější. Samozřejmě je možná, ale je složitější. Jo? A je tam vždycky velký riziko to, že budu nějakým sem poškozený nebo dokonce usmrcený. Vy vlastně učíte staré lidi, děti, ženy, učíte vlastně všechny, jak jste říkal. U koho je to podle vás, z vašeho hlediska, z vašeho pohledu, u koho je to nejdůležitější? U těch dětí. Jo? Já jsem možná Já bych řekl staří lidé, ale... Já jsem možná trošku naivní instruktor, ale já si myslím, že u těch dětí je zapotřebí pracovat hlavně na tom, aby se zašli chovat slušně zase, aby zašli vnímat zase okolí jako gentlemani a dámy. Já vždycky říkám v těch školkách, oni s tomu smějou, ty učitelky, a pak když odcházím z toho semináře, tak říkají, máte vlastně pravdu, akorát se asi trošku naivní, že by to tak začne fungovat. A já si zase říkám, že pokud tuhle myšlenku přijmou další instruktoři a budou to tak učit dál, tak třeba ne hned, ale za 2-3 generace ta sebeobrana nebude tolik zapotřebí. K výuce vašeho Master Defense systému je potřeba talentu, nebo jste schopen si vychovat instruktory třeba od začátečníků? Nebo je lepší, když mají někteří základy bojových umění? A mně to dá se říct úplně jedno, s čím přijdou. A my jsme otevřeni úplně všem, proto vlastně Open Triangle ve znaku, jsme otevřeni všem, všemu a naprosto jako k jakýkoliv situaci. Vyučujete k tomu obranému systému, vyučujete, možná je to naivní otázka, ale vyučujete i nějaký druh právního vědomí? Samozřejmě to je k tomu jako taková předaná hodnota, protože ten člověk musí vědět, že když se ubrání a způsobí nějakou újmu tomu člověku, jakým způsobem má pokračovat dál, jo. A samozřejmě se mi taky stalo několikrát, že jsem se ubránil, spáchal jsem třeba zlomeninu nebo vyražený zub, zlomený nos. Říkáte, spáchal jsem zlomeninku. Ne, jelikož dělám spoustu vyhazovače ještě na dveřích v klubech a tak, tak je to takový ošemetný. Ale pokud to tak nechám být, že vlastně situace je vyřešená a nikdy to nenahlásím, tak se může stát to, že byť to byl agresor a o mě napad,
tak to nahlásí jako první a nakonec budu koukat, že si pro ně přijde policie a budu to řešit dál. Jo. Takže je zapotřebí vědět, jakým způsobem pokračovat dál. Jo. Že já nejsem povinen mu dávat první pomoc, ale už jsem povinen zavolat záchranku a policii. No, a z tohle, to je ze zákona. To je ze zákona. Z tohle pohledu já jsem splnil veškerou svou občanskou povinnost a jsem v pořádku. Hmm. Naším hostem je Jan Hala. Jan Hala, který je z Karlových Varů, je zástupcem v České republice Master Defense Systemu a velmi zajímavé povídání pokročilo k obraně žen, dětí, starých lidí. Myslíte si, že pokud ty základní vědomosti mají třeba i staří lidé, tak jsou opravdu schopni se tomu útočníkovi, který je chce, mě napadá okrást o kabelku, což se stává běžně na ulicích, nebo jenom jim prostě ublížit z plezíru, že starý člověk je slabý. Dokážou se ubránit? Není to tak úplně jednoduchý, ale samozřejmě tam ta cesta je. A tu cestu jim hledám v tom, vždycky, když přijdu někam na nějaký seminář, nějakou přednášku pro seniory, tak říkám, OK, tak vy na mě koukáte jako z jara, jak se říká, tak mi položte na stůl to, co máte u sebe. A teď mi tam paní vytáhne velký svazek klíčů na dlouhý šňůře. To je zbraň. Vy máte zbraň jako blázen. Pán tam je opřený o hůlku. Říkám, a vy mi všichni přemýšlíte, co použít? Vy to tady všechno máte na stole. Jenom se toho nebojíte. Ty lidi mají v sobě ten morální blok, a říkají si, že to vlastně nemůžou použít, že tomu člověku blíží. Tak jim otvírám oči. Jak to odbourat u nich, že to můžou použít? Tak, já jim otvírám oči v tom směru, že OK, když to neuděláte vy, tak on ublíží vám. A to přece nechcete. A no. Starý člověk patří mezi ty nejzranitelnější. To je pravda. Pokud vy byste mohl nabídnout vyučování vaše, komu všemu jste schopen to nabídnout? Kde jste schopen vyučovat? Co na to potřebujete? Představím si mimiku, domov v duchu seniorů. To snad ne, to určitě ne. Teď jste mě ale úplně natknul. Ne, tak já jsem senior, já už jsem důchodce, ale spíš si to tak představuju. Tak společenská místnost plná seniorů, jste schopen to udělat třeba po celém Karlovarském kraji, přijet a udělat přednášku? My jsme schopni jezdit po celé republice, takže kam si nás pozvou a bude to dává smysl, tak tam přijedeme. Mě napadlo, mohli by vás třeba pozvat i firmy, že jo? Samozřejmě. My nabízíme vlastně i školkám, školám výuku, buď to přednáškou nebo fyzickou výuku, kde vyučujeme nejenom tu fyzičnost, jak se umě bránit, ale samozřejmě školíme ve školách i v tom, že aby věděli, co to je šikana, druhé šikany, jaký je nebezpečí přes počítače, tohle to všechno, protože spolupracujeme trošičku okrajově i s lidmi, kteří vlastně vytvořili program v síti. Jo, takže tam je to strašně ošemetný pro tyhle ty náctiletý a nejenom pro ty náctiletý, ale s těma počítačem a telefonem fungují už ty malí děti. Takže vědět, jakým způsobem s tím pracovat, když se něco stane, takže to nemají mazat takové věci. Jo, je to strašně úzkoprofilový. Za chvíli budete muset školit i učitele proti dětem. Teda. No. Jak sleduju vývoj ve školách, jo, tak možná i učitele by si vás občas měli zaplatit. Jezdíme opravdu, jak říkám, všude, jak školky, základní školy, střední školy. Jsem schopný přijet na firmy, jsem schopný připravit team building víkendovej. Jste schopen nám dát adresu? Třeba telefon, nějakou e-mailovou adresu? Nebo, samozřejmě nebo na mě telefon, kdyby mě někdo chtěl zavolat, tak je 725-188-607. E-mail je naprosto jednoduchý, mds.kv@seznam.cz. A najdete nás na Facebooku. Pravidelně na Facebooku, tam fungujeme, odpovídáme celkem rychle. Takže je to Master Defense System pomočka Karlovy Vary. A tam stačí napsat zprávu, odpovíme, dá se říct, do 2 hodin odpovídáme. A víceméně děláme semináře nejenom v tělocvičně, ale děláme semináře venku, děláme semináře i v barech, jo? Třeba v Karlových Varech, kam já chodím hlídat, nebo kam, kde zajišťuju bezpečnost toho klubu, tak Barakuda klub. A tam děláme pravidelně aspoň 2x do roka seminář, aby školení. Lidi věděli, když se jdou bavit, tak co tam za prvý může být za riziko, což je pro mě důležitější, než těm lidem
naspat do hlavy a nějakou schopnost se mě bránit, aby viděli, co tam všechno hrozí. A ty lidi potom kolikrát žasnou, že je to vůbec nenapadlo. No a potom v té druhé řadě jim dáváme ty možnosti, jako co všechno se tam dá použít. Tak. Mě tak napadlo, pane Jane Hálo, že vy budete naším hostem poměrně často, doufám. Nemám s tím problém. Budu rád, protože my vlastně bychom mohli v dalších nějakých setkáních rozebírat i konkrétní věci, určitě. Že byste přímo instruoval a vlastně budeme se snažit vám nějakým způsobem zajistit, že by si vás opravdu objednali, protože já si myslím, že ta obrana jako taková bude čím dál tím důležitější. A obrana lidí, kteří nemají zkušenosti s bojovým uměním a nemají ani třeba tu fyziognomii odpovídající tomu, aby se dokázali ubránit, tak těch je převážná většina, je to tak? Tak, je to tak, je to tak, bohužel. Já vždycky říkám jednu věc, já vždycky chci učit normální lidi, normální. Mě oslovilo pár lidí, kteří dělají MMA a tak, a jestli je budu trénovat, tak jsem nad tím nějakou dobu přemýšlel, jestli ano nebo ne, a pak jsem si postavil v hlavě, že ne. Jo, že já budu učit normální lidi umět se bránit těm lidem, kterým je natrénováno. To si myslím, že je hodně důležité, jo, protože ještě se vás zeptám, vy máte zkušenosti z různých těch barů, diskotek, jste dobrý psycholog? Ono je těžký, tak tohle říct sám o sobě, jsem mě úplně zarazil. Teď jste se zarazil. Já to vždycky slýchal, že lidé u dveří musí být i hodně psychologové. Já budu úplně upřímný, otevřený, já nechci nikomu lhát, já to nemám rád, když někdo lže mě, takže nebudu lhát ani já, ano. Ani vám, ani divákům a už vůbec ne svým studentům, kteří ke mně přijdou. Bylo období, kdy jsem byl, jak se říká, lidový rapl a neměl jsem daleko k tomu udeřit a bylo to špatně. A pak se mi to v hlavě celý otočilo a řekl jsem, ne, tohle není moje cesta, já chci lidi učit a já s lidmi chci komunikovat. Takže dneska spíš, jako, když vidím, že mi přichází do baru špatná parta lidí a už mají trošku upito, tak jim slušně na rtech řeknu, chlapě, hezky se bavte, ale nerad bych tam za váma přišel něco řešit. Jo? Tak je takhle postrčím hnedka u těch dveří, hnedka u toho vchodu. A oni se jako zasmějou a potom, když vidím, že se tam trošku postrkávají, tak přijdu, kluci, nebavněte. Tady jsme se na něčem domluvili. A oni to vezmou s žertem a nechají to bejt a všechno je úplně jiné. Jo, je to o způsobu jednání. Tak, Změnil se, vy to děláte dlouhé roky, změnil se za desetiletí způsob chování hostů? Změnil. Změnil se v tom, že dřív padla jedna, dvě rány, chlapi se sebrali kolem ramen, který se pobili a šli si dát panáka. Ano, dneska. A dneska je to o tom, že padnou dvě, tři rány, pokud ten člověk, jeden z nich nepadne na zem a ten druhý mu nekopne do hlavy, tak je to strašně zvláštní, protože on je vyhecovaný od těch kamarádů. Hodně často se tahají teleskopy a nože. To je celkem na denním pořádku. To jsem přišlo z ciziny? To ani tak ne. Tento náš dobrý zvyk. Ale lidi prostě ten pohled na to mají trošku jiný, že už je málo umět dát českou facku. Mm-hmm. Jo? Ale je zapotřebí prostě hodně ublížit. Není to také tím, že nová generace je maličko zpracovaná tím filmovým průmyslem, že všem připadá strašně jako přirozené někoho dobít a vlastně ho nechat ležet? Bohužel to tak je. A oni si v těch svých rádoby klanech, nebo jak bych to nazval, chtějí vytvořit nějakou svou pozici. Respekt. A pokud jdou do nějaký akce, už že chtějí někoho zbít, tak se musí ukázat to, že oni jsou nevycovali po první ráně, ale potřebují tomu člověku ublížit. A ublížit takým způsobem, že ty ostatní to natáčí ještě na sociální sítě a tak dále a tak dále. Což je pro mě strašně špatně. A když vezmu jako příklad to, že se berou do ruky neustále častějiš nože, to je hrozně velký nebezpečí. Když už jsme u těch nožů, poslední otázka. Vyučujete i obranu, když už se tahá nůž pro toho seniora? Samozřejmě. Také. Učíme se obranu nejenom proti noži, ale proti klacku, proti tyči, proti střelné zbrani. A samozřejmě je to zaměření. Potom už čím déle chodíte, tím více učíte. Takže postupujete dál nějakýma technikama a tohle všechno. Ale nejsme jako Master Defense System
uzamčený v tom, že nejdřív se musíte naučit postoj, nejdřív se musíte naučit chodit, ale aspoň já tady v Čechách jsem zástupce toho, nebo uznávám takový to myšlení a chci tak fungovat, že už na prvním tréninku, když přijdete, tak si z toho prvního tréninku něco odnesete, co vám bude fungovat. Mm-hmm. Co vám na té ulici tak, může fungovat. Tak. Naším hostem byl dneska Jan Hála. Já vám moc děkuju za návštěvu. Děkuju za pozvání. Protože Master Defense System je opravdu něco velmi zajímavého. Pevně věřím, že se uvidíme i v dalších vysíláních. Vy jste sledovali rozhovor s MVTV, Malá velká televize, s vámi byl Míra Všetečka a Malé velké rozhovory najdete na www.mvtv.cz. Tam najdete takovou přihrádku, a tam jsou všechny rozhovory s našimi hosty. Mějte se moc fajn a těším se zase na viděnou. Mějte se krásně.